Nastoupit do tramvaje bez jízdenky, jen s platební kartou v kapse, to je situace, která už brzy bude v tramvajích v Praze běžná. Dopravní podnik totiž chystá inovaci, a to instalaci samoobslužných zařízení pro nákup jízdenek, kde budou moci cestující platit bezkontaktní platební kartou. Každých prostředních dveří v tramvaji bude nainstalováno toto zařízení, které umožní bezkontaktní placení, to znamená, cestující si bude moci zakoupit jízdenku v té hodnotě, jako je zvyklý. Kartou lze nyní platit už v tramvajích linek číslo 18 a 22. A právě tento pilotní projekt podle dopravního podniku ukázal, že cestující mají o tuto službu zájem. Evidujeme zhruba kolem 5000 plateb měsíčně v tramvajích a slibujeme si od toho opět zvýšení komfortu v pražské MHD. A co na možnost nákupu jízdenky kartou říkají samotní cestující? Ptali jsme se. Je to super, stává se, že nemáme jakoby hotovost při sebe, takže určitě je to super nápad. Je to pro mě zbytečný, proč mám celoroční přeplatný. No tak je to rozumné, je to chytré, je to třeba v příměstských autobusech, že se platí bezkontaktně, takže z toho důvodu si myslím, že je to dobrá věc. Lidé si ale budou muset na novinku ještě chvíli počkat. Koupit jízdenku s pomocí samoobslužného zařízení totiž půjde nejdřív za půl roku. V tuto chvíli probíhá výběrové řízení s tím, že do 10. srpna běží lhůta. Poté předpokládáme, že do 6 měsíců od podpisu smlouvy by měly být nainstalovány tato zařízení. Zavedení bezkontaktních plateb za jízdenky v tramvajích vyjde dopravní podnik na zhruba 60 milionů korun. Autobusů se zatím plán netýká. Natálie Forsterová, Televize Praha.